Takže dobrý den, pánové, my vás vítáme u našeho dalšího videjka, který vlastně budeme my vydávat a doufám, že se nám zase povede a vám se zase bude líbit, protože minulé video mělo celkem velký úspěch a tahle hra se jmenuje Call of Duty 1. A máme tu znova speciálního hosta, fakt věrnýho, který to s náma točí a jmenuje se Želisko.cz, bitch, please, motherfucker, choose. Takže si dneska zahrajeme Call of Duty 1 a dáme si to zase jenom tak skupinově, ve třech, ale Jo, skupinově, ano, ve třech. a budu to muset zvládnout sám, ale to nevadí, pač to vyhraju. A žádný AVPčka. Jaký AVPčka? No žádný AVPčka. Já nemám AVPčka. No to je dobře, a to je RPGčko, Já vím. ale AVPčka taky ne. To je Takže, Ne, to je auto. nevím, my jsme se možná ještě nepředstavili, takže já jsem Jilly Já jsem Jelly. a my si zahrajeme za Rusáky, já si zahraju za Rusáka. Já tady hraju za nácky, aby udržíme Imperium. Do prdele! Našlapná mina. To je borec, on tady našlapuje do našlapných mín, proč ne? Se na to taky vykašlu, kdo to tam položil? Že jsi to nebyl ty, Želízko? Ne, to už tam bylo automaticky před. Jo, já jako kreten stoupnu do nášlapů. Kdo to byl? Kdo Co se na mě čumíš? Kdo to byl? Zase se ke mně čumíš? Ne. Kdo to odpálil? Takže slyším. Já tě slyším. Do prdele. Ježišmarja! Jo. Kdo to byl? No ne. What tam? Jak? Dobře, Tak, Želízko. dívej! Jak to Jak snajpíš? to tak, dívej! On tam seděl jak holub na tom. Jak to snajpíš? On nesnajpí, on byl vedle mě. What the fuck? What the fuck? Čekaj na tebe jsem. Mám ho, hajzla. Víš, kde jsem byl? Jo, vidím, kde jsi. Já jsem viděl záblesk, kde seš? Vylez znovu, tam je. Vidím ho. Já nevím, kde seš, já tě nevidím. Já tebe, jo. Tímhle šitem tě. A kdo nemá AVPčko, co? Co to je za ganu? To je normální přibližovák. Do prdele. Taky změním. Ne, já si to změním, ne vůbec. A dost. A dost. Ty jsi dal AVPčko, ty jsi... To není AVPčko. Ne, to není AVPčko vůbec. Jo, to je sniperka. Jako Tak, ty. snajperka, vole. To je garantka, ty vole. No, garantka. Ličko. Takže, Já tam taky hovno vidím. však to je dobře, že se hovno vidíš, protože se Ale hovno. tebe vidím. Odkud snajpíš? Ano? 20 korun. No, nazdar. Vylez! Vylez, ne- ty srabe! Dělej! Ne! Kam si myslíš, že jdeš? Na pivo. Oh, je, mám něco lepšího. Kam jdeš ty hajzle? Kde seš? A mini snad. Víš, co to je za... Co to ty Rusáci měli za pistole? To jsou pištolky. Kde seš? Kam ses mi schoval? O, tady dolů! Ah! Já tě vidím. Mám ho! Prdele, já jsem chtěl dřív! Kde seš? Vylez. Vzal jsem tu lékárničku, vzal jsem tu lékárničku. Neříkej. Ohoho, co jsem to našel? RPGčko, jak tě tak poslouchám. Oh! Já jsem to věděl, do háje! Jdi do říti!
Já jsem věděl, že jsme ve stejném baráku. To je dobře, že jsi to věděl. Ale Že jsi mě nechal vyhrát ty gentleman. jsem gentleman, no, motherfucker gentleman. Kde pak si... What the fuck? Ty muzo. RPG! RPG! Dobře ty. Dobrý, já se na tebe zkusím nedívat. No se na mě tady furt čo, víš? Já se na tebe nedívám! Díváš, jak Ale jsem jakože... hezký. Prej, hlavně, na začátku, když jsme začali natáčet, žádný AVČP. Aha, No a já jsem taky levej! Kam střílíš, vole? to byl já ty dementi. To jsi byl ty? Děláš si srandu? Headshot. You bitch! You son of a bitch! I wanna kill you! Fuck off! Fuck off! Fuck off! Die! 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 Hej, jaká vepečka, ty ramo jedna. Hej, jako jo? Já brečím, ale. What the f... Další nášlepná mina, do prdele! Hej, Jerry, jako klid, jo. Dívej, Ale tam, tak to už je druhá nášlepná mina tam za to máš, jednu hru. ale tam to máš na to, ukázaný, že tam Ale jsou. to tam nebylo ale. Tady předtím byla gana. Kde jsou ty gany? Tady byly obrovský kulomety. Jsi na špatné straně a teď jsi mi řekl, kde seš, protože já touhle hru umím naspamět. Tuhle hru? Jo, Já tuhle hru taky umím. ale nenaspamět. Já to nemám úplně dobře. Přesně, mapu neumím, ale hru jo. Jo. Já bych s tím máme Ty zaminul. vy s tím sniperem Ne, někam. asi možná to trefil. Strejkl jsem ho, ale. Ježíš, Kde? Kde je Ježíš? Fuk! já jsem se zabil. Hahaha. No, tak to nevím. To je, moc, nemusíš se mi omlouvat, to je v Ty jsi pohodě. mě trefil, ty jsi mě málem zabil, ty vole. Počkej, vy střílíte po sobě On trefil mě. a ubíráte si. Jo, on mě zebral skoro všechny hápka. To jste dobře. No, vidíš to? Počkej, ty jsi dal deathmatch, to jsou všichni proti všem. Aha. Aha, Želízko, ty hajzle. to jsme si toho asi brzo všimli. Ty, že dáváš deathmatch všichni proti všem, hej, tak to je v pohodě. Tak to je v Já pytli. si nemůžu lehnout. Já nemůžu. Jau! Mám ho. Spierděla její z mojej země. Kdo to vlezl? Ne. You fucking... Nevidím je. Dámy a pánové, vidíte, já ne, já jsem totiž úplně slepej. Muhaha. Já pětole. Kdo to je? Kde to je? To já, ale já jsem si myslel, že jsi Android. Ale ne, vy jste proti sobě taky. To je deathmatch. To posuneme. Ale to zbohlo. What the fuck? Já pryč. Jeď, sanova bitch. Hej kámo, pojďtem se spojit proti němu. Ne, to Jo. nic takový. Jau, ty hajzle. Sorry, Projdem se spojit. Jdem se spojit proti němu, boom. bitch! Stay prej! Ty vole, ty se tam furt máš jak hovado. Však to musíš umět. Já tě zavřu. Já tě tam Už zase. Jo, to byl Papalama. papalama. Jo, Jilly. Ano. Hej, běž si ty hovado jedno. Ježišmarja. Ne, počkej, to je hajzl za kempenej, jo. Tebe si podám, hošánku. Já jsem takový kemper, že to ani To si trefuješ mě? Ne, to já si dělám tak jenom ze srandy. Hej, já teď nevím, zabil jsem už někoho nebo ne?
Mrkni, ne, máš -2. No, tak Já si nemůžu kliknout. Mám ho. tady je strašně blízko, se někdo střílí, ale já to nemůžu najít. To se hodí. You little bitch! Já, konečně, první kill. Hejze, kde seš? Na pivu jsem šel. Do hospody tady. What the f... Headshot. Yo, Die with your parents! I hate Bay City. já, do prd... Jak dostal? Jo, na sešel kempíš, jo? No, já jsem zrovna realizoval ty Já nevím, proč to ty Němci nedělali, nebo ne Němci, naši, že jo, oni prostě, když byli vedle, jako vedle sebe, tak stáli prostě a namířili na sebe ani, a kdyby uhnul ten jeden, jenom tak, jako se pohnul do strany, tak přece logicky by vyhnul se té střele a přežil by. A to už je asi pozdě, to už je asi pozdě. Ale chápeš, že ta střela je strašně rychlá, to je boom a střelby. A kdyby kličkovali? Furt stačí jenom jeden zásah a jsi mrtvej. Kde ležel ten raketový? Mám ho. Ale teď už jsem měl zamířený headshot. Yeah, you motherfucking piece of shit, you motherfucking way, motherfucker, you bitch. You son of a... Já mám taky 5 HP. No tak to protože jsi děsný. Jo, tak pojď sem za mnou, dáme knofy. Ne, nejdu, jako já. Ne, nejsou tady knofy. pomůže. Jo, já ti pomůžu od těch HPček. What the f... Hej, jeden sniperský. Slyším rány. To slyšíš dobře. Jau! Ty zase můj líčkem. Ale nevidím, jo, už vidím. La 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 la. La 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 la. Kde jste vy, nubí? Sem! Ty vole! La la la. You son of a bitch. Hele, či je to tak dělo? Beru snad tu. To bude určitě moje tělo. Ne, to Tělo nebo dělo? to bylo... Tam jsou. Kapě, to tady. Ne, Ne. já střílím po tom Baželdovi a ty tyhle. Já ti nedám ten kill. Jau, do prdele! Cože, mi nedáš? Kubine, tady ty sniperský, tady ty AVPčka tě začínají připravovat na ten sniper. Ale připrav se, že tě to Dámy a pánové, stahuju hru jménem Sniper Elite 3. You Dowlander, to si to nekoupíš ty várezáku. Stahuji, že to chci zkusit. A ne. Jo, to známe. Já nejsem varezák. Já si to hru stáhnu. Legálně to koupíme na úlož to. Jo, no, asi tak. Legálně to koupíme na úlož, to přesně tak. Takový sniperky tady na tom místě. Takový chtěl tady. Na tom, jak se ten zabil. Piča, hands up. Motherfucking bitch. Sorry, ale chodíš tak blbě. No tak jako, já slyším střelu a potočím se. Jo, chodíš blbě, nemáš chodit na křivo. Jo, narovnej se. Tak souhráč, mám zlomenou páteř, no. Z toho, jak spal na zemi, ne? Jo. Tak nespí na zemi. Pane pánové, já jsem musel spat na zemi, tady ten papalomatý ani... Kde vy dva kempíte? Já vás nevidím. Já nekempím, já tady... Chtěl by to dalekohled, jak se dělá dalekohled. Tady se nedělá dalekohled. Vy Ale si děláš si si trošku srandu. dalekohled. Andrej si trošku překračuj. Yes! Nedělá se tady dalekohled, opravdu ne. Tak už se zabijte, ať můžu zabít. Borci,
Tady. Projekt, kde jste, Marci? Tady. Kámo, já jsem měl RPGčko. Já jsem to viděl. You little bitch. You son of a bitch. Kde jste? Get ready for it. Zase tam vylez, želízko. Ať tě můžu znovu zabít. Zvláštně mám 0 ping. No prd! Já jsem se zapněl hejbat. Ty hajzle, ty nás řeši, jo? A pojď, já jdu na tebe. Ne, já Co to sakra, jak jsi věděl, že tam jsem? já když jsi řekl nás přišel. Aha. Jelly. Tomu se říká dead camera, víš? Ne, dead camera, jak se to jmenuje? Je takový záznam před smrtí. Ne, to není dead kamera, to opravdu není dead kamera, Vím, že to ale není něco dead je to zajímavé. Mám ho, takže dáme si ještě teda chvilku, třeba na 3 smrti dáme a jdem. Čí smrti? 3 prostě, kdo prostě vyhraje. Jo, já stejně za chvíli už budu muset jít, takže Jo, máme návštěvu. Ale někdy bychom... navštěvy jsou svině. Jo. Střelím ti koule. Balls! My fucking balls! Give me back my balls! A je bez koulí, hajzel. To nevadí, teď jsem žena. Teď usnesu ránu do... Au! Já jsem tě trefil. Do prdele! To jsi byl ty? Jo! Jilly! Kde Jenny? O, ty Želdo, ty jsi Ty jsi ho neviděl? byl pode mnou, ty jsi prošel na mě. On prošel na mě, já jsem ležel na zemi. Ty jsi mrtvej! To je dobrý, takhle se taky budu. Takhle budu taky předstírat, že jsem mrtvej. Hajzle. Hajzle. Počkej, já ho jdu zabít. Ne! On zabil mě! You little bitch. Jak se ti to povedlo? Střelil ti třeba tu dole. Ale ne, já jsem byl schovaný, on mě našel. Já Jo. už mám jenom trošku chápet. On má wallhack, já mu nevěřím. Takže to byla jedna smrt. To byly 2 smrti. Fakt? Já jsem zabil ještě želízka. Aha, takže 2 smrti. Ne, ty jsi nezabil. Zabil. To je strašně blbý rozpoznatelný, když se takhle dívám. A ještě vy jste zelení. Ale tady je všude Zelený. bílo. Hej, Andrisku, prosím tě, nehejbej se, já si... Sakra. Ha. Já nemám cít v rukách. Já taky ne. Ale za to Ale pojď, mám cit v RPGčku. Ne, help me, mama. Jste. No, takže máme Já vás tady jdu zabít. nějakýho chlapečka, co má AWPčko. RPGčko. Teda, A s ne, AWPčkem úplně to nehraju. stejný, všechno je to těžké. Pro tebe je všechno stejný. No a já jsem stejný. Pro sebe. Sakra, dámy a panové, já ho nevidím. Já tebe taky ne. Počkej, sejdeme se někde na plošině, jo? Ne. Tak jo, běžte dolů na plošinu. Tak tam běžte. Už jdu. Já jdu za vama. Jsem tam. Já ti nevěřím, já se podívám jenom vedle na obrazovku a vím, že kempíš na střeše. No, tak se ke mně nečum. Ne, já se Co to kurva? Já jsem hodil hůl. To bylo RPGčko, ale já jsem tě tak trošku minul. Takže dámy a pánové, my se s váma loučíme a doufám, že se vám tohle video líbilo a pokud se vám líbilo, tak nám tam něco zanechte, třeba takový like a Nebo koment, ale Aha, hlavně pozitivní koment. když se vám to nebude líbit, tak nám napište do komentu, proč se vám to nelíbí, aby jsme to mohli zlepšit, páč. Jsme takový nováčci, takže já se s váma loučím a mějte se. Zdar. Zdar. never growing old.